Do Vodňan přijel při své návštěvě jižních Čech prezident Miloš Zeman. Hlavním bodem bylo setkání se studenty fakulty rybářství a ochrany vod Jihočeské univerzity. Před budovou Mezinárodního vzdělávacího střediska ochrany vod dostal prezident informace o jeseterech, které tady chovají. Pak už zamířil na besedu se studenty, kde se hovořilo jak o Jakubu Krčínovi jako zakladateli rybníků, tak o názoru prezidenta na úroveň školství. Musím vám zklamat, protože jsem vždy vynikal drtivou upřímností. Nemám rád kaviár, ale jestli vás to potěší, tak zase mohu říci, že ho mám ráda moje žena, jo, takže v rodině je to tak vyrovnané, jednak u jedné. Návštěvu ve Vodňanech zakončilo opět zastavení u jeseterů. Na rybářskou tradici jsou vodňanští patřičně hrdí. Město Vodňany má tradici v rybářství, je zde jedna z nejstarších rybářských škol, která je v České republice a byla svého času i v Evropě. A myslím si, že to by mělo i povznést zase myšlení mezi lidma v rámci České republiky o tom, že rybářství do Čech patří a že to je jedna z věcí, která je raritou mezi ostatními státy v Evropě. Návštěva hlavy státu vzbudila ve Vodňanech vzpomínky i na událost z 1. ledna 1995. To se tady na oběd v restauraci U zástavů stavil Václav Havel. No a pan prezident si přál k obědu knedlo vepřozelo, úplnou klasiku. Předtím měl předkrm, to jsme mu dělali takovou, myslím, že broskvičku s kuřecím salátem, takovou jenom na chuť, a polévku knedlíčkovou, úplnou klasiku. Úžasný člověk. Prostě pro mě osobnost, na kterou se nezapomíná, absolutně skromnej, viděl nás poprvé v životě k personálu, ke mně, choval se úplně jako kamarád, dala se si s ním pusu, no kdo si může dát s prezidentem pusu, úplně úžasný, no a řekla jsem mu pár slov, jo, on poděkoval, prostě absolutně skromný člověk, jo, fotili jsme se s ním, tamhle máme fotografii, jo, a popovídali jsme si, bylo tady spousta lidí, kteří chtěli podepsat knihy nebo nějaký fotografie, byl vstřícný, jo, prostě nedá se na to zapomenout. Návštěvu Václava Havla tady připomínají fotografie a také zápis v kronice restaurace. Vyhlášení degustační soutěže Pivo České republiky 2016 proběhlo 4. června na Českobudějovickém výstavišti v Pivovarské zahradě. Do soutěže se tento rok přihlásilo 65 pivovarů z 339 vzorky piv. Odborníci hodnotili v 19 kategoriích nápoje od renomovaných producentů i z mini pivovarů. Absolutním vítězem se stalo Dalešické májové pivo, označené jako světlý 13-stupňový speciál. Tradičně degustovali pivo také novináři. Z této soutěže si první místo i titul novinářské pivo roku odnesl ten samý nápoj. Nápojovým trendem jsou v poslední době sajdry. I ty měly v Českých Budějovicích svou kategorii, v níž zabodoval Prague Cider 10. Ve Vyšším Brodě se 26. až 28. května setkali knihovníci z Jihočeského a Západočeského kraje při akci s názvem Literární Šumava. Letos je to po 20., takže máme 20 let našeho semináře. Ten seminář má letos nějaké zvláštní ústřední téma? Určitě s naším ústředním tématem je historický fond ve Vyšším Brodě, ve Vyšebrodském klášteře. Kolem toho se bude točit ta naše diskuze. V roce pro zdejší knihovnu jubilejním došlo i na poděkování všem knihovníkům, kteří o někdy pečovali a starají se o ni i dnes, kdy slaví 90 let. V odborné části setkání pak bylo připraveno několik prezentací. Setkání knihovníků mělo také svou neformální část, kdy všichni navštívili Vyšebrodský klášter, poutní místo Maria Rast am Stein i stezku v korunách stromů.